Od mládí hrál i režíroval ochotnické divadlo. Po maturitě na gymnáziu během dva světové války, Soběslav 1941, pracoval jako pomocný železniční dělník. Studium herectví absolvoval až po válce v letech 1945 až 1946 v divadelní škole práce E.F. Buriana. Od roku 1946 byl ve svém prvním angažmá v divadle v Mladé Boleslavi. Od roku 1948 až do roku 1991. S přestávkou v letech 1971 až 1973, kdy byl ve funkci uměleckého ředitele a režiséra v divadle E.F. Buriana, působil v činohře Národního divadla v Praze. Vyhovoval mu spíše klasický český repertoár, kde často hrával postavy venkovských mužů z lidu. Uplatnil se zde také jako libretista a režisér. V českém filmu vytvořil pouze jedinou hlavní roli ve filmové adaptaci Tylovy klasické divadelní předlohy Strakonický dudák z roku 1955. Jeho ostatní filmové a televizní role byly pouze vedlejší nebo epizodní. Jednalo se také o dobrého recitátora, který svůj umělecký přednes uplatňoval zejména v československém rozhlase.